A tady je Pádlo a vítám vás u dalšího let's playe. Tentokrát konečně na nějakou jinou hru než je GTAčko a čelím na Tomb Raider 2013, prostě ten poslední. A dáme si to od začátku, dáme si novou pozici, obtížnost soubojů, dáme si, jakou si dáme, nízkou, střední, natáčím, kecám u toho, dám nízkou, protože zkusím to asi si zahrát na střední, ale u tohohle kecání by to moc nepůjde. Strašně se mi líbí ta grafika tady. Že opravdu to mají udělání skoro jak realistický. Je hodně dlouho tady těma starýma hrama, protože já už hodně dlouho jsem nehrál žádnou opravdu novou hru jako z roku třeba 2013, jako je tady to vymakenější trošku a proto mi to přijde strašně hustý, jak jsou tam všechny ty efekty a všecko. Jak to má člověk na nejvyšší detaily, tak mi to pak opravdu přijde strašně dobrý. Když jste pak zvyklý na GTA San Andreas nebo na GTA i4 ještě nemá takový realistický prvky, jak má tohle. Takže budu z toho trošku unešený v průběhu toho hraní. Lara se nám utopila. Laro, neumírej! Takže Lara žije, jsme rádi. Také bychom na ní chtěli hrát. Běž, Laro, běž! Utíkej! To dáš! Dělej, Laro, dělej! Jo, dobře. Dobře ty. Oh. Fail. Takže asi budeme muset pravděpodobně na začátku hry plavat. Budeme plavat? Plavem, Laro, plavem! Děláte něco? Ještě furt to na mě nereaguje. Chci plavat. Ještě to je furt cutscene. Bohužel. Musím to dát trošku méně na hlas. Musím to celkem dost dřevat. Musím se tady přeřvávat. Musím čekat kolik času. To jsme tady hráli moc dlouho. Zde asi něco budu muset ustříhat. Tady jsem, hej, na pláži. Na pláži je Lara. Tady, to už na vás volá, tak to jo. OK, tak jsme se dozvěděli, kdo to sponzoruje, prezentuje. Ah, jdem hrát. Dělej, hraj. Nemůžu se, fakt se nemůžu hejbat. Někdo na mě čůrá. Produkci ještě. Zapomněli bychom na pány z produkce. A kde to produkoval? Mumie. Crystal Dynamics. Děkujeme, jestli nám to řekli. Mohli jste si to nechat do úvodní titulku. Proč máš vlasy nahoru? To je opačná gravitace. Lara, proč máš vlasy nahoru? Ona visí ze stropu. Tak to pak, jo. Tak, toto všechno vysvětluje. Jak se odsaď dostanem? Dělá ti něco? To kdo nic nedělá? Co to dělá? Už to reaguje? Jo, ona se houpe! Tak se jdeme houpat. Vidíme, co to... Já nechci schořet. Opravdu nechci schořet. Ježiš, už to tady celý hoří. A mohli by se upálit to lano. Tak, pojď, Laro, houpni se upát. Ne, nechci učinit, sakra, teď se nabodneme na Roxo. To nebylo hezký. To musíme být, ježiši maria, ta hra je vymakaná. Dělej tak. Ty
Vole. Ten normál je horší než Amnézie, jo. Ten normál z Tomb Raidera udělali takovouhle horor, hej. Ty vole, doufám, že to nepotrvá těch kostí tady. Ty vole, doufám, že to nepotrvá dlouho to začá. Ty vole. Tohle je fakt... Fakt, že horor hra. Tomb Raider Amnesia Edition. O, pozor, pozor, co zpátky, tady něco. Pochodeň. Ah, máme pochodeň, nová výbava. Rozšiřujeme si výbavičku. Čau svíčky, jak se máte? O, zapálím to, nezapálím to. Nic, nehoří to od pochodní. Jo, tady to zapálíme. Vláda, zdrháme, vláda, zdrhej. Tak neskoříš. Ježiši, to je od krve. Ty vole, to je hrozný. Měla by ses umýt, jdem pod vodopád. Tak nic. Jdeme dál. Aha, tady bude nějaký vodopád, pod ním se umýt. Akorát nám asi zhasí. No, tak se do tomu nemůžem dostat. Takže nám to nezhasí. Bohužel, já si myslím, že to bude trošku realističtější. Jo, ona fakt zhasla ta pochodej, ty vole. Ty hry mě vyrážejí dech. Jo, oni si můžeme zase zapálit, tak super, cool. Můžeme tady ještě něco jiného zapálit. Kvé proskoumáme okolí. Nevidíme nic. Nevadí. Space, vyskočíš, všechny se říci. Zapálit. Ty bude všechno podpalovat. Co tam stále nějaký pyroman, ty jo? Lara Croft Pyroman Edition. Oh, sakra, barista v tom. Oh, ty vole, jsem mrtvej. Nejsem mrtvej. Ty vole. Nemůžete říct dřív, že jsou tam barista v tom? Ne, Maru. Čím se ohýbám? Co to je? A, jo, takhle musíme si ještě zápasit. Pardon, jsem z toho tak unešený, ale prostě ty nový hry mě normálně vyrážejí dech, co se tady všechno dá dělat. A co? Nemůžu s ní hejbat, ona jde sama. Jde sama, já se nehejbu. Nehejbu se. Jo, aha, teď už bych asi měl. Uvásíš pochodem? Tak ne. Netop se, Laro, prosím, netop se. Myslíte, že se vomeje? Jakože, jak byla předtím strašně od krve, tak jestli teďka nebude čistá. Jo, fakt je čistá normálně. Opravdu je čistá. Síla vůle, najdi cestu ven. Neslává pohodem. Značí úkolů. Přeskám kvěl, zvýrazný kvěl, značky. Tady je značka. Jdem ven. Jo, tady určitě budeme mít dělí stají nahoru. Skákej, Laro. To asi budu muset začít stříhat, protože občas se na něčem asi zaseknu. A zapálit pochodem. Takže to budu občas, když se nebudu moc někam dostat, tak to budu muset prostě stříhnout. A než se tam za půl hodiny najdu, tak to... Až to za půl hodiny najdu, tak pak tam dám za střih, že jsem to teda udělal. Takže to by ty videa byly strašně pozorní. Zapadne, nepálí. Zapal to, jak to všechno hoří. Tak to hoří, ježiš, ale to chytá samo. Takže, co když jsme zkusili zapálit ten barel, tam jak byl na začátku, jak jsme tam měli jít ven, tak třeba bouchne. A, co je? Vyhasla pochodem. Co by musel dostat nějak? Jo, takhle, to je takhle udělaný, abych... No, takže tady určitě bude nějaká jiná cesta, protože hořící pochodní se k tomu barelu prostě nedostane. Jo, tak tam určitě doplavou ty... Jo, ale to asi taky zasnu, že to je tady to bude. No, jo, zasíná to tak nic.
Tady se vrátíme sem na začátek. Tak ještě jsme to neprozkoumali tady nahoře. O, oh, něco nám vypadá, nepadej na mě místnosti, prosím, ne. Nechci, pahaj, nic. Tak co tady, o, oh, strčíš. Strčíme to dolů, padej. Tak spadni, možná musím jít správně. Tady nahoře skočíme. Co je tady? Tady nahoře. Skočím tam! Něco se děje. Pozor. Takhle to mají až vymakaný. Takže ty barely nám skočily tamhle do toho. Tak třeba to už teďka sjede pod tíhou těch barelů. Třeba s těma barelama tak pracují, bude těžší a spadne nám dolů. My to zkusíme. Tak. Padej! Nesila! No pozor! Okay. Super, máme volnou cestu. Zkušenosti 250 minut. Jedná radost. Něco nás padá. Laro, doufám, že mě nespadne nějaký šuprák na ksit. Dobrá, skluzovka, to dá, juhu! Může se pohybovat doleva, doprava. Paráda. Skáčem, Laro, super, cool, běž, teď můj život, Laro, skákej! A další propad, skákej, jo, dáš to. Ne, počkej, nebedu. Do zvíry nechci skákat, tak ne, Vypadni! Vypadni! Tyhle, to je akce. Doleva. Šplej, v předchozích dílech Tomb Raiderů jsem nezažil, hrál jsem jenom dva. Hrál jsem Legenda Anniversary. Ale takhle krutou akci jsem tam ještě... Ty vole, ty vypadáš, ty teda vypadáš, ty vole. Tak dostali jsme se ven z ty amnézie. Dělám se kolika hodin. O, ještě mám 10 minut času. Novej Zéland. Jo, to byly ukázky. Cool. Tak, tahle hra mě začíná docela bavit. Jsem docela rád, že jsem si ji koupil. Určitě to nebyly vyhozený prachy. Protože to má hodně hezkou grafiku. A je to taková ta správná akce, že prostě paréna a skamenia a něco všecko. Musíte se uhejbat všem, uskáčou po vás. Soudíci. Prostě kůl. Ježíš, tohle budu muset přeskákat. Ježíš, tady budu muset balancovat na tomhle tom určitě. Okay. Take it slow. Ok, balancuj. Ta šipka mi doleva doprava balancuje. Tak ne, tak jdem dopředu. Možná na vyšší úrovni. Možná na vyšší úrovni třeba se balancuje. Ne, jak to mám na tu jednoduchu, tak se asi nebalancuje. Okay. Jo, to teda vypadá. Tolikhle krve ztratí, to by musela být dáno posmutně, aspoň prostě bezvědomí. Ale ona si tady dává prostě 5-metrový skoky.
je oživil. Jinak s kvéčkem se nám zobrazí to, co máme dělat, takže máme jít tamhle za tím takovým tím, co vypadá jak ze Sims. Akorát to není zelený. Ale ta dílko. B-52 americká. Teď sám nevím, co to je, je to prostě nějaký bombardér vypadá. Ale je americký, má tam větníky. A již mu potom musíme šplhat. Určitě potom musím šplhat. Ečko, musím si zvykat na to. Přehmaty s Ečkem. Skákej, Laro. Skákej, ježiš, on to prvně utrhne. Dobrý, žiju. Žiju. Jsem vrací takový ty vzpomínky. Já jsem před 5 lety skákal tomu. Skákal, keď jsem hrál Tomb Raidera. OK, to dáš, Laro. Tak dobrý, přečko. A je divný, že na ní padá asi 150 milionů věcí, ale ani jedna jí nedrhne. To je prostě úplně prostě Lara Croft. Nesmrtelná žena. Plání prostě. Space se vydrápeš ještě líš. Super. Děkuju, že Lara umí šplhat do 5 metrů výšky. Sam Stark. Slidy. No, tak nic. Štěstí jsem se na to nenapíchnul jako na začátku. Cutscene, OK. Sam! They must have come this way. Oh, HD kamera, můžeme natáčet, super. Budeme točit vlogy na YouTube. S Larou Croft. Jak nám padají šutráky na palici a skáčou po nás zombíci. To budou vlogy. Takže čau, já jsem Lara Croft. Vypadni! No a výbava, vysílačka, super. Rozšiřujeme si naši výbav. Jo, počkej, nesmím tady spadnout. Nesmím spadnout dolů. Skákat nahoru! Ečko! Ne, Ečko! Oh, a slidy. Já chci skočit nahoru. Jsem tam měl jít. Já tam chci. Šplání doleva, doprava. Nepomáhá, tak nic. OK. Tak to asi jenom, když to po nás hra chce. Jdeme dál. Veď mě dál, cestová. Veď mě dál. Vodopád. Sorry. A už je čistá. Už je zase čistá. Před chvilkou byla zasraná jak prase. Já nevím, kde se vomila. Ah, tady se meje. Oh, na to jenom vlastně, abychom neumřeli žízní. Je ti zima, děvenku? Ne, kecám, jak to bylo. Je ti teplo, děvče? Ne, podívej, dědečku, mrazečku, mám vysílačku. Nikdo si ti neužívá. Smůla. Musíme rozdělat pahaň. Zatop si. No jo. Určitě budem křesat kamenama, takhle šitky doleva doprava, křesejte křemenama, aby vám hodil jiskru. Určitě už to vidím. Zápalka. Jo, tady nechytná, pak budem muset dělat těma kamenama. Už to vidím. Dělej, Lara, to dáš, já nechci křesat křemeny. Prosím. Jo. To je prostě kvůli. Ty se jde ochřát. Čas nám běží, ale ještě máme v pohodě. Jdeme natáčet, konečně natáčet. Jestli si dáme vlog, prosím vlog. Mám se jdem koukat. Here's the soon-to-be world-famous archaeologist Lara Croft in her native habitat,
popcorn. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the. Opravdu vloguje, opravdu vloguje. Já jsem to říkal. And ancestor of yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. Ah, má to 1080. Cool. Dobře, je Full HD. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay, okay. Okay, jdem si dát svačinu. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? Je to tady. Come on, Tuckerin! No, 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 I'm not serious about this expedition, Lara, but it's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai... No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to quotes, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. Jsem nejvyšší, nejchytřejší, mám dvě PhDčka. Going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like, makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? A máš to, Laro. Šli tam, kam jsi chtěla ty. A všichni jsou mrtví. Nebo nevíme to. A každopádně nestalo se nic dobrýho. Šli za Larou a bohužel něco servalo loď. I can't just sit here. OK, 250 zkušeností. Dívka proti životní. Divočině. Takže ne jídlo, takže v příštím díle, tak se mi to trošku vyplo, nevadí. V příštím díle budeme hledat jídlo. A dneska to ukončíme, protože už ten díl je docela dlouhej. A co bych ještě řekl, jestli se vám tohle videjko líbilo, nebo takhle, stop. Děkuji, že jste se na to video podívali, jestli vám videjko líbilo, dejte lajčík, jestli se vám nelíbilo, dejte dislajčík a pište komentáře, pište je tam, protože je to důležité. Loučím se s váma. Pšš.